Absolvoval vyšší hospodářskou školu v Hradci Králové. V letech 1952 až 1956 studoval herectví na Pražské Damu, v ročníku vedeném Vítězslavem Vejraškou. Po ukončení studia nastoupil na sezónu 1956 až 1957 do Městského divadla v Mladé Boleslavi. Od října 1957 byl angažován jako člen činohry Národního divadla v Praze. Úspěšně pracuje také v dabingu a v televizi. Svůj hlas propůjčil zejména americkému herci Paulovi Newmanovi. Nikdy se netajil svou slabostí pro rozhlas a účinkoval v řadě rozhlasových pořadů. Od ledna 2015 připravuje pro Dvojku Českého rozhlasu společně s Františkem Novotným pořad Okouzlení slovem. Dne 12. června 1957 se oženil se svojí první manželkou, loutkoherečkou Naděždou Munzarovou, se kterou má dceru Johanu. Hvězdička 1962. Naďa se po rozvodu v roce 1967 vdala za Ivana Krause, bratr Jana Krause, a v roce 1968 spolu s Johankou emigrovali. On se oženil s Janou Hlaváčovou, se kterou má druhou dceru Barboru Munzarovou, která je také herečkou, a ještě vyženil dceru Terezu, hvězdička 1963, kterou měla Jana Hlaváčová z prvního manželství s Jiřím Michným.